Dámy a pánové, už to jede s Tomášem Matonuhy, bude Původní rytmus. Jep. Jaký jsi velký, mocný, brácho. Co to je nějaký můj ruďa? Jsi tu! Pojďme všichni spolu! Co ti jebe na gebulu, ti to jebe, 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 jau. Jau. Jep, jau. Jau. Jep. Mojej norky dobré jebe, tatkovi to dobré jebe, sestrenici dobré jebe, bratancovi dobré jebe, mojej tetě dobré jebe, ujovi to dobré jebe, babke to tiež dobré jebe, dětkovi to dobré jebe. Já jsem fenomén, nech ti nejebe. Já jsem fenomén, nech ti nejebe. Zuby makové, uši bramčové, chlpy gagové, žádné gagové. Bongo vi to jebe, ti to už ma z toho bolí huba, pozri na breg nášho luba. Mene Hansa za to, že ti jebe, už sa stalo, tak to skáče palo. Všetci, našo brbo, trbo jebo, za čo lebo, lebo. Čo ti jebe, také bulu ti to jebe. Čo ti jebe, také bulu ti to jebe. Wow, Matonoga, and Rytmus, Kings of Pop, pojďme. Jebe. Pršo, vrbo, trbo, jebo, za čo peto, za čo jebo, spody, ja som práve jebo, divé vajca, som pojedol. Pršo, 2, 3, 4, ho! Jebe, na gebulu, ti to jebe, čo ti jebe, na gebulu, ti to jebe, čo ti jebe, na gebulu, ti to jebe, čo ti jebe, všetkým tady jebe! Tomáš Matonoha jako Rytmus. Je to poprvé vlastně, co jsme dělali dvě verze písně. Podle mojeho obě dvě boli po p***i. Bolské. Jako teď už prakticky je to zbytečný, že jsme to dělali. Veď tak to ti povím, jsem o tom rozmýšlel, nevadí, že hovorím po slovensku. Nevadí. Tak ty poznáš. Toto je jediný text, ktorý keď dojebeš, tak to nevadí, vieš? Konečne je tady vtipnej niekto. A teraz na tú dopoletu, toto je jediný text, keď to dodrbeš, tak to nevadí. Vybavené, hotové. Tak jo, tak se asi tady podíváme, jaký jsi zanechal dojem. Samozřejmě na dětech vidím, jaký jsi zanechal dojem. Ty rozzářená dětská očka, to je k nezaplacení, že jo? Co, to je pesnička, čo špunti, perfektná. Aleši. Vieš ako, bratko, perfíš, súpíš, kým by som mal tých peňazí a mohol si ťa kúpiť na žúr, ako na párty, viete? Aj 10-15 tisíc eur. Na tej pesničky. Nemám. Pre mňa vystúpenie Juraja Janošíka slovenskej populárnej hudby aj s tým textom Pavla Orsága Hvezdoslava. Ďakujem. Ďakujeme. Janku?
No, Jan Verich měl takovou slavnou promluvu. Já myslím, Jan Verich měl takovouhle písničku. No, on měl osvobozující moc prostého slova, se to jmenuje. Já se cítím teda úplně svobodný, úplně totálně. Hele, byla to největší energie, která tady dneska prostě přišla. Bylo to úplně famózní. Energie jako prase, děkuji. Děkuji za toto ocenění, toto bylo nejtěžší. Nemůžeš ještě mluvit zpátky jako rytmus, mě to přijde lepší. Však dobré. Ano, dobré to bylo. Dobré, tak polsky teď. To bylo. Tak. Jakube? Tomáško, bratko, to bylo dobré. Zabil si, chlapko můj. To až uvidí Patrik po p***i, tak tému jebně, uvidíš. Tak teď to bylo skutečně taky vtipný. Tak jo. Zdravím Rytmusa do Bratislavy. Jako Rytmus. Ďakujem ti pekne. Zdravíme Rytmusa. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.